člověk svíjející se na zemi v nejhlubší hrůze se povznese k vědomí pravdy. Svým křikem plnícím hrdlo svou mysl očistí od zkažeností víry. Při samotném zrození není žádný účel, v životě není spása duše a po smrti nenásleduje odměna. Oproštění se od všech nadějí přináší svobodu, se kterou přichází prázdnota. Příběhy vyprávěné ve stínech, poskakující na okrajích ohnivé záře, existují pouze proto, aby poskytovali znalosti. Žádný člověk ale nemůže rozumět jejich slovům, pokud ve strachu neztratí vzpomínku na své jméno. Když bude sám ležet, přijdou k němu dvě pany a dovedou ho na místo uvnitř něj samého, které nelze poznat, ale pouze cítit. Těmito služebnicemi budíš hrůza a zoufalství. Nechte se jimi vést do nočních můr, které následují jedna za druhou, jako větrem navátá zrnka písku, dokud nepohltí vaší mysl. Necht je hrůza vaším místem uprostřed oceánu temnoty. Když mysl naplňuje hrůza, není místo pro nic jiného, ale když se částečně stáhne, protože proudí stejně jako příliv a odliv, pak mysl zůstává čistá a prázdná. A tento stav se nazývá zoufalství. A v zoufalství je prázdnota, která touží po zaplnění. Ze všech druhů bolesti je hlad nejužitečnější, protože neustále hlodá jako červ v hrobce. Je to brána do obrovské a nekonečné prázdnoty. Bez ohledu na množství nebo druh jídla se nikdy nezasytí. Všichni živí tvorové jsou jen stělesněním hladu. Člověk je dutá trubice přijímající potravu na jednom konci a vylučující odpad na druhém. Jak by tedy mohl být něčím jiným než prázdnotou? To ona je přirozeným stavem mysli. Hlad je neuhasitelný plamen stravující sám sebe. Ve vesmíru je pouze hlad.